Žapova ulice jako začátek hřebenek v podstatě. Tam byly tři baráky takový. A on byl ten ostřelovač v jednom z těch baráků. A odstřeloval opravdu lidi, už několik jich padlo. A když přišli ty Vlasovci? Ty Rusové, kteří... Vlasovci? Vlasovci. Tak ty Vlasovci vlezli do toho baráku a lehce ho přemohli a vyhodili ho z okna. A on byl prakticky v tom třešním okně vysoko, čili se zabil samozřejmě 100%. A ho vystačili z okna, to si tak pamatuju, jo. To byl jediný Němec, který představoval nějaký nebezpečí pro ty lidi kolem toho Smíchova. Mm-hmm. A ten odstřelovač byl takový jako šikovnej, že jo, no ale ty Vlasovci byli asi šikovnější, že ho vystačili z okna. Takže když jsem přišel do té ulice, tak v té ulici běželi ty strašně demobilizovaní Němci v podstatě. Neměli flinty a ty gardisti je hnali s flintama. Že jo? Takže oni šli takovým skoro pokusem. A když jako už nemohli a padnou, tak byli střelili a pak když prošli ty lesy, ty zajatý Němci, když prošli to ulici, tak za nima jeli ten nákladní auta a zbírali ty mrtví. Ale ty mrtví už to byli Němci zastřelení. Já jsem šel až na ten Karlák a na tom Karláku právě ta Hitlerjugend přinutili ty gardisti česky, přinutili toho Hitlerjugend, bolizovali ty koleje a měli vytrhaný vlasy, jak je vyškubali ty gardisti, že jo. A byl tam taky nějaký německý voják, který ho za nohy pověsili nějak na tu lampu a hlavou dolů a tam rozdělali oheň a rozkejvali ho, takže on prolí vždycky hlavou s tím ohněm a teď se zastavoval pomalešku a říkal jsem, Ježišmarja, až se zastaví, to bude teda hrozný, ale on přišel nějaký ten ruský voják, důstojník, ne gardista, ale ruský voják, který opravdu sundal flintu a zastřelil ho. Takže se ten Němec chudák nedočkal tomu, že bude mít hlavu v ohni.